Čus, je Zoši Frejka a dneska lidi tady mám Zoši Frejko zase ve spolupráce s Marvem. Protože jak jste si mohli všimnout, tak u minulých videí nějakých těch unboxingů jsem prostě vždycky unboxoval produkty od Marva. Nicméně lidi, dneska se podíváme na ten stand na sluchátka od Marva, protože mi ho teďko nedávno přišel a já jsem docela dost na něj zvědavý. Už jen z toho důvodu, že na ten stand se dost těším, z toho důvodu, že vždycky sluchátka mám vždycky tady takhle pohozený, třeba jako jenom prostě takhle vedle, protože kam jako je sakra mám dát, že jo. Nicméně, když budu mít tenhle ten stand, tak aspoň tady můžu mít krásně teďko takhle vedle a můžu ty sluchátka na to mít, takže na to se hrozně těším. A ještě než to otevřem, tak o co asi v podstatě jde. Tady ten stojan se jmenuje Scorpion HZ04 a vlastně jde vlastně o to, že to je prostě stojan na sluchátka, který má i nějaký světla, jakoby RGB podsvícení samozřejmě, všechno má poslední dobu RGB podsvícení, jako vždycky. Ale ještě jedna věc tam je, že tam v tom je USB hub, což je taková celkem fajn věc, protože, sorry, když to budete mít připojení právě do USBčka, aby vám tam přišly nějaký ty světílka, tak je docela fajn, aby vám to třeba právě tam umožnilo dát ještě to USBčko, aby vám prostě to USBčko jako nechybělo, když to tam budete mít připojení samozřejmě do toho počítače, že jo. Takže v podstatě tohle to je takový stand na sluchátka, ve kterém zároveň máte USB hub. Což je dva v jednom a je to super. Nicméně, lidi, samozřejmě jdem to otevřít. Jdem se na to podívat, jdem to vyunboxovat a hned jak jsem to tady mám teďku otevřel, tak tady máme samozřejmě, ano, nějaký ty návody, což já si myslím, že v reálu s tímhletím asi ani nějak extra potřebovat nebudem, protože co si budem, tohleto se fakt připojí jenom do USBčka, to je všechno. Máme tady nějaký teda ten držák, předpokládám, že takhle na to se takhle potom posadí ty sluchátka a počkej, tady tohle je takhle jakože průsvitný, takže možná i tímhletím budou potom svítit ty světílka, nebo možná ne, já teďko nevím, musíme se na to potom podívat. A vlastně druhá věc, a vlastně jenom jediná druhá věc, nic víc tu momentálně jakože není, je tenhle ten vlastně stojánek. To je všechno, a vlastně s USBčkem, a já teda koukám, to USBčko je celkem krátký. Ale to vůbec nevadí, to vůbec nevadí. To se samozřejmě dá vždycky jako si ho prodloužit, co si budeme. Koukám, že v tomhletom hubu, vlastně v tom držáku, máte 4 USBčka, což je celkem cool, to je docela dost, co si budeme. A uvidíme, jak to bude fungovat, takže jdem to nějak dát dohromady. Takže vlastně vezmeme obě dvě ty věci, dáme to takhle nějak teda do toho. OK. To bylo rychle připojený, to je vlastně všechno, co vlastně pro to vlastně musíte udělat, co si budeme. A jenom musíte teda tohleto teda připojit do USBčka, aby vám to teda i svítilo. OK, lidi, cool, momentálně jsem to teda připojil do USBčka, můžete si všimnout, že už tam je nějaká ta barva. A já teda koukám, že teda tohleto asi nejspíš úplně jako svítit nebude. Když je možný, wait for it, já to radši ještě odpojím. Jo, ale mělo by to svítit, je možný, že jak mám jako dáčku tady hrozně moc jako světla na sebe, jako by víte co, prostě jak tady mám na sebe ten softbox, prostě hozenej to světlo, tak je možný, že prostě jaká tady v tomhle tom teďku ty světla nejsou vidět, ale kdybych tady třeba úplně kompletně zhasnul a byla by třeba večer, tak byste viděli, že v tomhle tom krásně jako jsou ty světla vidět. Bohužel, momentálně to teda vidět není. Nicméně, ještě ale ohledně toho hubu bych vám mohl říct to, že to je teda trojkovej USB hub, 3.0 USBčko tam je momentálně v tom, takže to je ta vlastně ta nejvyšší rychlost, co tak jako můžete jakoby získat. Samozřejmě, když tam byl USB-C, tak je to něco jiného, ale máte ten USBčko 3.0, což na tohoto klasický USBčko je fakt jako rychlý, to mi věřte, můžete to vlastně poznat podle toho, že tady máte vlastně modrý typ, no vidíte, takový ten modrý cvoček tam v tom USBčku, podle toho se to dá klasicky poznat. Tady tyhle ty barvy v tomhletom, kde tady jako máte ty barvy, tak si to, ty barvy si můžete měnit, máte tady vlastně takový malinkatý černý kolečko, když vlastně ho zmáčknete, tak automaticky se vám ty barvy začnou měnit, nebo úplně neměnit, ale můžete si navolit tu barvu, kterou vlastně chcete. Takhle si tam můžete prostě krásně navolit, já už to vidím, že já budu mít zase červenou, že jo, klasika. Když už mám červený mikrofon, tak budu mít samozřejmě i červený tady tohleto, aby to krásně ladilo, že jo. Ale můžete to propojit, nebo dál procházet těma barvama, prostě klasicky, tam byla nějaká oranžová, teď je žlutá, teď máte zelenou, anebo můžete mít takovouhle krásnou duhovou. Kdo by to sakra nechtěl. To vlastně v podstatě z každého bodu
jde úplně totálně jiná barva, jak na to koukám. A ještě k tomu ty barvy se v tomhletom, moji se v tom měnějí, protože koukám, že já jsem tady teďko před chvilkou měl modrou, teď tady mám najednou fialovou. No teď to vypadá, oranžová dokonce, no vidíte to, takže fakt se to docela rychle mění. A je to v podstatě taková ta rainbow varianta barevná, kterou vlastně můžete mít buď na klávesnici, anebo to můžete mít na myši, že jo? No klasika. A když to zase zmáčknete, tak si zase navolíte nějakou další jinou svoji vlastní barvu, kterou vlastně chcete. No nice, takže takhle vlastně jednoduchý, a abyste jenom viděli, jak to vlastně jako fakčí, jako, nebo jak to vypadá vlastně s tím, když tam chcete mít ty sluchátka, tak vlastně takhle si tam ty sluchátka prostě hodíte a můžete prostě mít takhle ty sluchátka jakoby na tom, jo? A ještě v toho máte prostě USBčka. Vypadá to prostě super. Vypadá to super a já to tady určitě používat budu, akorát tady to musím nějak uklidit, protože nemám to teďko kam dát. Ale budu to tady fakt mít, těším se na to, jak si budu moct takhle ty sluchátka jednoduše někam položit a nebudu tady muset mít prostě jen tak povolený na stole. Ok lidi, to bude dneska všechno z tohohle unboxingu, já doufám, že se mi ten unboxing líbil. A děkuji ještě společnosti Marvel, že mi tenhle ten headphone stand, je taky zvláštní v angličtině, že mi tenhle ten headphone stand poslali. A jo, my se uvidíme lidi někdy příště dalšího unboxingu, který bude opravdu zajímavý, protože na tuhle ten unboxing se fakt těším. Tak jo, mějte se zatím. Čus.